Jak uchytit zeleninu nebo zelené natrvané venku do klece. Někdo to vyšší, ale já to používám takové slanarezové, kde tak vložíte a má to výhodu v tom, že to napadá a poušti si to za chvilku najdou. Co snad uvidíte za chvilku. Tady jak korela. Jdeme. No, zelené, běžte. Po záběru. To zelené dávejte i z kořeny, protože ty obsahují taky výživné látky. Andulky se k tomu nějak nemají. Korely jsou chodčenější. Yeah.